Čus, zase Šivrejka a dneska už Šivrejka z dalšího Minecraftu z vodního světa, ale dneska bez Maky. Jo. Protože tak nějak jsem si říkal, že vlastně by bylo fajn, kdybych třeba udělal jeden díl, kde jsem vlastně reálně já sám a tak nějak se to úplně totálně jako i sešlo, protože Maky zrovna dneska nemá čas jakoby na tohle ten díl, takže jsem si řekl, že natočím díl, kde vlastně jsem teda jako reálně já sám a můžete se všinout, jo, už máme lidi krásně hezky želvy, už se nám tady krásně rozmnožili, už tady krásně hezky ty vajíčka se zničily a má tady se spavnuli, takže jsem za to strašně rád, že už tady konečně se ty želvy začínají rozmnožovat, nebo už jich tady máme prostě víc. Tam vidíte momentálně i mini želvičky, krásně tři mini želvičky. A dokonce se snažím i ty želvy teda nějak plus minus i nějak jako rozmnožovat, jo, takže už jsem tady mezi nimi takhle nějak jako udělal nějaký vztah, dokonce, jo, můžete se všimnout, máme tady hetky, jo, a to jste si mohli všimnout i na mě, že mám taky hetku, to je vlastně nový update toho tom modpacku, že přidali prostě do tohoto modpacku hetky, což mi přijde jednou stranu docela dobrý, vlastně když dám háčko, tak se nám takhle tady odemknou prostě hetky, který si můžete na sebe equipnout a je to podle mě jako takový hodně hustý, takže jsem za to rád, že takovýhle updateček vlastně přidali a postupně se budeme s Makinou no nějak jakoby snažit o to, abychom si prostě nabrali co nejvíc hetek, prostě bude to sranda, si myslím. No, a nicméně, jelikož už máme konečně želvy, tak si můžete všimnout, že no, nevidíte, ale až teď to vidíte, že už máme konečně tyhle ty skuté, no ty věcičky, ze kterých se dají vlastně tvořit nějaký ty helmy, ty želví helmy, který vlastně nám dopomůžou k tomu, abychom když tak mohli mít nějaký věci na nějaký ty výpravy právě jakoby v tom moři. Takže vlastně já bych to potom viděl na to, že bychom si právě udělali i dneska právě ty questy, co se týče týhletý vodní explorace, že bychom si vytvořili právě nějakou tu scuba mask, dokonce i scuba tank a takovýhle věci, aby jsme to měli připravený, předpřipravený právě na to, že můžeme potom s Makinou hezky jít jakoby nějakou tu expedici hezky do toho moře a doufám, že se mi to dneska podaří, že všechny ty věci bychom si dneska udělali a bylo by to fajn. Takže samozřejmě budu muset lidi rád, když hodíte like, bude to fakt jako paráda. Těším se, jestli tam bude prostě klistně, prostě dneska lidi přes 500 lajků. Věřím tomu, když bude 500 lajků, já budu tak nádherně rád. Takže lidi hoďte like, prosím vás, hoďte ho tam. Bude to fakt skvělý, no. Hodně mi tím pomůžete, co si budem. Takže jo, jdeme se to vrnout, hele, jdeme vytvořit hned na začátek, teda hlavně tu helmu. To je podle mě jako dneska jako nejdůležitější věc. Jenom přemýšlím teď, jak ona se přesně ta helma ty krásu tvoří. Takhle, jo. Turtle shell. Vlastně ještě přemýšlím nějaký tyhle ty mám jakoby i u sebe. Jo, ty skute, ještě mám jich 5, super. Takže to je úplně totálně ideální počet, protože přesně potřebuju na ty dvě helmy, aby jsem teda udělal jako pro mě i pro Maky na tuhle tu, co to je, scuba mask. Vlastně ta scuba mask, ta helma na to potápění, se dělá pomocí dvou skel a potom dalších třích konstantan ingotů. Ty konstantan ingoty jsou úplně totálně jednoduchý, protože my je tady máme, tady vidíte, hele, mám jich 12, takže úplně v pohodě, raz, dva, tři a raz, dva, tři, takže úplně super, mohl bych si potom do příště asi nějaký zase vyrobit, co si budem. A ty skla si teďko taky teda takhle vezmu a pojďme to rovnou vytvořit hned na začátek, ono vidíte sami, že to fakt jako je úplně totálně jednoduchý, takže takhle to má takhle jako si předtvořím a jedna a druhá, easy, ale počkej, jak to bude vypadat, když to dám na hlavu, hustý, ty kráso, hej, to vypadá velmi dobře a to mi jako dává co sakra za ty efekty, jako nevidím žádný efekty, že by mi to nějak extra dávalo, schválně, když já vezu do vody. Co mi to dá jako za efekt? Něco jako, že můžu dejchat? Ne, nemůžu dejchat pod vodou. Já jsem čekal, že mi to dá efekt, že můžu dejchat pod vodou. Ale je možný, že na to potřebujeme mít právě ještě ty kyslíkový nádrže, tady to ten scuba tank. Předpokládám, že asi ještě potřebujeme právě ten scuba tank. Tak v tom případě se asi jako vytvoříme. Já teda to hodím asi nejspíš do nějaký čestky. Aby jsme to takhle měli jakoby v vozovkách předpřipravený a potom aby Maky jenom přišla, že co to tam máš, co jsi mi to připravil? No chápem se, takže asi tak. V tom případě, jenom se podíváme, co teda dál potřebujeme. Máme tady nějaký electrolytic separator, což je nějaký nástroj, který evidentně, jo, separates water into oxygen and hydrogen. Jasně, dělá teda z vody kyslík a hydrogen, nevím co je hydrogen, ale dobře. Na tohoto všechno potřebujeme teda
Nitr Dust, Cinnabar Dust, Bronz a Konstantan, jasně, úplně to tady je v pohodě, všechny tyhle ty věci už dávno máme, takže stačí, když prostě jenom vezmu ten Bronz Ingot, Konstantan Ingot, Nitr Dust a počkej, kde byl ten Konstantan, přemýšlím, já ho mám u sebe, aha, dobře, no, tak to dává logiku, že jo. Takže, Nitr Dust, ten byl myslím, že takhle, Cinnabar byl veprostřed, Bronz byl takhle, počkej, mi chybí jeden Bronz, mi chci říct, jo. To se mi moc nelíbí, počkej, craftím to správně, jenom se radši podívám, ne, no, craftím, tak to je svělý, já si budu muset ještě udělat ještě tím pádem jeden Bronz, počkej, já se v rychlosti podívám, Molten Clay, Organic Water a Overworld Matter, nemám náhodou ještě ten Bronz, aha, Bronz mám jeden tady, jako jsem tam ještě tam taky, a počkej, co tady bylo ještě? Bronz blok dokonce, dobře, no tak to jsem třeba reálně nečekal, že tady mám dokonce i bronz blok, tak jako já jsem to nerozkraftoval, takže v tom případě to takhle je jednoduchý, že jo. No, nevadí, i takovýhle chyby se občas jako stanou, no nevadí, co se dá dělat, hele. Hele, to je ten Cinnabar, hodně ho tam a takhle a máme tady ten vlastně Electrolyte separátor. Takže to by mě zajímalo, on potřebuje energii, evidentně... Ty kráso, asi jo, vidím to tady na to, potřebuje energii, dobře, takže v tom případě my ho teda budeme muset dát teda jakoby k tady tomuhle tomu stroji, ale tam bylo teda, že on teda separuje, jo, ta energie hezky do něj nandavá, skvělý. My potřebujeme teda evidentně do něj dát nějak vodu a já vím, že jsem tady měl nějaký kyblík ještě z minula, pokud si to dobře pamatuju, počkej, tady to teda zničím. Tady mám teda kyblík plný vody, co takhle zkusit dát do něj vodu a co to jako reálně udělá, ha? Hele, hodila se tam voda a ona se z toho dělá ten oxygen, jo. Vidíte to sami, dokonce i ten hydrogen se to dělá. A to by mě celkem zajímalo, jako co se stane, když se z toho teda udělá ten kyslík. A jako když tam dám potom do toho jakoby ten oxygen tank, tak jakoby, že se to potom do toho jako napustí, nebo nevím, jak to mám reálně očekávat, jo. Takže budeme to ještě muset jako nějak jako potom zhlídnout, protože tohle by mě fakt reálně zajímalo, jak to vlastně dál bude fungovat. Já se jdu teďko akorát vzít vodu nějakou, já si možná nahoře předpokládám, no, že bych se možná nahoře udělal nějaký neomezený zdroj vody, anebo že bych možná mohl udělat takovou tu věcičku, jako mám vymyšlenou tady, že neustále tady do tohohle půjde právě jako nějaký proud té vody. Něco jako tady tohleto, víte co? To bych reálně možná mohl udělat, že bych si vzal právě ten wooden hopper, dal bych ho jakoby na to, aby to neustále šla ta voda do tohohle, aby se to furt neustále naplňovalo. A zároveň tady tohle se furt jako neustále naplňovalo, vždycky bych přišel s nějakou věcí, hodil to tady do tohohle a ono by se to prostě vždycky jenom naplňovalo a čus. To by si myslím, že by mohla být docela dobrá věc. Jenom teď jenom přemýšlím, jak jenom přehodit, když tak tu energii právě jako z tohohle nahoru do toho. Je tady nějaký kabel? Protože já teda teď osobně nevím, jestli jsme nějaký kabel jakoby kraftili. Nevím, jestli se na to dá použít třeba ten univerzální kabel. Basic power movement, hele, to je ono. Univerzální kabel, přemýšlím, mám ho tady ještě někde jakoby předtvořený. Hele, univerzální kabel, no tak to by možná dávalo logiku. A já si ještě tím pádem rovnou udělám teda ten hopper. Přemýšlím, jestli tady nemáme někde jako přetvořený, spíš očekávám, že asi tady jako přetvořený sakra, nikde nebude, protože myslím si, že já jsem ho teda jako teďko nepředtvářel. Takže já si ho teďko asi tady vycraftím v rychlosti a půjdeme se do toho vrhnout, zkusíme to tam přetvořit a jestli to bude fungovat, že bych to takhle mohl mít jako nekonečný zdroj vody, tak by to bylo dobrý. Tak mám to teda jako vytvořený, takže v pohodě si myslím, úplně jako pohodička a jenom teďko přemýšlím, jak já to tady zase tím pádem vytvořím. Protože já teda tohleto, bohužel teda, sorry oxygen, ale bohužel oxygen už teda jako, no tam nebude, co se dá dělat, já musím nejdřív teda placenout tohleto. Teďko by bylo nejlepší, kdybych já to teda takhle propojil a teď já jen doufám, že to teda bude fungovat, že se tam do toho bude dávat ta energie, již teďko koukám, že se tam ta energie nedává, takže já teda sem budu muset dát hezky koul, aby se mi takhle začalo tohoto vytvářet a jo, energie už se tam dává, takže je to v pohodě, jsme v cajku. Teďko, ale potřebuji teda ten wooden hopper a já jim to teda musím teda hodit tím stylem, že, počkej, já si tady teda budu sunet nějaký blok, abych teda jakoby vylezl nahoru, počkej, hop. Dobrý. A tady teda hodím hopper a teď budu fakt doufat v to, že se že se tam ta voda bude do toho fakt jako lejt. Takže minutku, neříkám, že teďko tam nemůžu zničit, no tak to je skvělý, no tak já teďko tam nemůžu zničit, no tak v tom případě to musím dělat jednoduše. Jeden a druhý blok a tady teďko dám blok.
A počkáme, že on tady tohoto teda opadne. Vypadá to, že by se ta voda, no... Počkej, já vám to jako byl, aha, já jsem si pár říkal. Skvělý, vám se tam ta voda ty kráso nedává, no tak to je teda hodně špatný. Počkej, ale nebyl to nějaký jiný hopper? Wooden hopper? Jo, tamhle, hele, hele, to je flopper, já jsem dement, já jsem si pár říkal, jak to, že tam ta voda furt neustále nejde. On vlastně byl na to používaný ten flopper, takže flopper, jak on se tehdy tvořil? Jo, já potřebuji 3 hoppery a ten oukovej barel. OK, dobře, no tak v tom případě já si teda zničím asi tady tohoto, protože to se bude celkem hodit a udělám si ještě další dva tyhle ty hopry a nějak to teda dáme dohromady. No asi tohoto tady tu vodu asi nechám, protože to už aspoň se dá využít, když tak potom a ničemu to tady nevadí. Tak jo, hodíme ho tam a já doufám, že se teda fakt automaticky tam bude dávat ta voda a bude to v pohodě, hele, hop. Počkej, ne, potřebuji dát ten shift, ten držet. Tak počkej, nejdřív blok. Kurňa, dobře, než ten blok tam položím, tak to bude takhle jednodušší. A rovnou vylezu nahoru, teďko podržím ten shift. Ne, tady jsem ho nechtěl, ježišmarja. Takhle to dopadá, lidi, a pak tady pod tím máte ty kráso občas, ne, já jsem si myslel, že pod tím bude klejt, krása, to jsem se docela lékl. Dobře, hele, teď, hop, je to tam? A voda se dává pryč, to je jedna dobrá věc, to jsem za to rád, počkej, neusmažila si moje láva, ne, je to v pohodě, jsem rád. No a co tady? Tak prej ne, no, tak já jsem trošku očekával, že teda jako se evidentně ten flopper tam jako, jenže on se do toho ani nedává ta voda. No počkej, no tak tohle to mi přijde teda opravdu divný. Proč se do toho ta voda ani nedává? Tady dáme torčku, počkej, proč se mi tady ty torčky takhle, dobře, no. Proč se ta voda do toho ani nedává? Tohle je fakt jako divný. Transporter config, to nic. To třeba vůbec jako ráně, to jsem jako vůbec nevyznám, jo, takže jako to o tom jako nevím, jo. To dám close a close. Ale mě spíš zaráží, že se ta voda vůbec do toho ani reálně nedává, to mi přijde trošičku jako divný. Takže ani nevím, jak to jako ráně jako vyřešit, že bych jako by se podíval ven a podíval se na to jako zvenčí, jo. Když nemám ani žádný jako poťák a takhle, nemáme jako vytvoření jako v tuto chvíli nic. No ale bohužel, buď to takhle nejde dělat, to je jedna věc, a nebo na to budu prostě muset přijít. Nevím jak, jo, jako nevím jak, budu na to muset asi nějak přijít, zatím to asi reálně necháme takhle v tom, jak to jako momentáčko je, protože nic mi jako nenapadá, jak to v tu chvíli jako nějak vyřešit. Takže no, co se dá reálně dělat, hele, já si vezmu teda takhle vodu a udělám si tady asi nekonečný zdroj vody, protože v tuto chvíli mě nic jako jinýho normálnějšího jako nenapadá, takže uděláme teda nekonečný zdroj asi někde tady v těch místech, prostě si ho takhle tady nechám. A jo, bude to podle mě fajn. Teda jako musím říct, že čuž teda to tam teďko takhle má neustále jako tam do toho házím. A ten hydrogen se vytváří ty kráso strašně rychle, čuž to na to, už to je skoro plný. A ten oxygen je v polovině teprve, to je docela jako zajímavý. Nicméně já bych tam teda chtěl dosáhnout toho, aby tam teda byla vlastně přes polovinu ta voda, aby to bylo jako takový jako v podstatě jako naplněný, abych byl jako spokojený. Já to jsem zrovna jako reálně nechtěl, ale tak nevadí. Dobrý, já mám tam polovinu přesně, takže ideál. 11 600 to, těch bucketů v podstatě, jakož to je strašný. OK, no nicméně, teda oxygenu je tam 1200 taky mb, takže ideál za mě. A já bych to v tom případě teďko asi to viděl na to, že bychom teda, počkej, kde byl ten quest, Ocean Exploration, není tam to něco napsáno? Ne, tam to nic napsáno není. A teď ještě gas burning generator uses hydrogen to create power. My můžeme využívat právě ten hydrogen na to, abychom vytvořili energii. No tak to vypadá dobře, to jsem ani reálně nevěděl, takže v podstatě si potom můžeme dělat v uvozovkách takový perpetuum mobile, že by vlastně jsem vytvářel pomocí vody hydrogen a ten hydrogen by vytvářel energii a energie by vytvářela tam, by podporovala zase tady tohle ten stroj. To by bylo dobrý, ne? Takový perpetuum v podstatě, když se tak vlastně si jako řeknu, no, ale tak nevadí. Nicméně, scuba tank, ten si vytvoříme asi už rovnou i teď a pozor ale, my potřebujeme seared bricky, rovnou na to potřebujeme ještě keramic buckety. A sulfur, OK, počkej, sulfur, myslím, že ten tady máme, ten jsem získal právě tady z těch zelených blbostí. Dobře, takže to jako podle mě není problém, jenom teď nevím, kam jsme teda strčili ty seared bricky, protože my jsme jich měli celkem docela dost. A já nevím, jestli já jsem je nevyhodil, no má někam do lávy, protože jsem si říkal, kámo, jakože už nikdy životě používat nebudu, jo, takže... To mi neříkej, kámo, že zrovna ty seared bricky teďko v tuhletu chvíli budu potřebovat najednou, to mi neříkej, kámo, no, ne, hele, 6 seared bricků,
Kámo, já jsem si tak ulevil, já jsem tak rád. OK, no, není problém, skvělý, jinak normálně klasických briků máme teďko v tuto chvíli teda jako ještě 5. Prostě sakra vytvářím flowerpot. Lidi jsem asi fakt naprostej dement, ale dobře, budem tady mít prostě flowerpot. No, clay podle mě není žádný problém, že ho vytvořit, na to tady máme jako automatický, no, automatickou tu smeltírnu, nebo tu vytvářečku kleje, takže já nám asi teďko vypálit ten clay, aby jsme z toho teda měli prostě ty briky. A půjdem teda, Ekovi, dobře, a půjdem teda rovnou jako asi pokračovat dál, tak vezmu ten tajný kol, hodím mu to tam a se to, proč se to nechce pálit? Počkej, já teďko přemýšlím, nemá se vlastně dělat zase v té funence, a to je, jo, molten clay, aha, jo, tak já si udělám bloky a, počkej, ale já nechci molten clay, na tím přemýšlím, že z toho se vytvoří zase terakota, já jsem dement, jo, já jsem fakt dement, no. Nevadí, občas mi to fakt jako nemyslí. No, potřebuju ty briky, takže potřebuji prostě klasicky vypálit prostě normální clay, no. Sorry lidi, jako občas je to fakt jako hodně těžký přemýšlet, že? Co si budem? Jako, je to normální si myslím v tomto případě. For you lidi, nejde ani chvilička, když jsem vlastně reálně teďko před chvilkou řekl, že to přemýšlení je opravdu těžký, jako co si budem. No tak já jsem si myslel, že z briků udělám, že ten prostě ten bucket a no pak jsem si reálně uvědomil, že ne kámo, ty vlastně potřebuješ ten porcelánový clay. No, prostě jsem dement, no, takže rovnou si udělám takhle aspoň víc těch bucketů a rovnou to teda dám vypálit, protože jako, no, no, jako fakt jako nepochopíte prostě, no, co se jako dá reálně dělat, jako, já jsem si myslel, že se to dělá úplně totálně jinak, no, pak jsem si reálně uvědomil, že, kámo, WTF, dělá se to úplně totálně jinak. No, nebudu to reálně řešit, no, to je to, jak když máte už ironový bucket, tak vlastně tyhle nic taky už neřešíte, no, nevím, je to fakt jako zajímavý, nicméně, já se teda ještě možná mrknu momentálně teda na ty naše želvy, jenom v rychlosti já si tady vezmu ještě teda ten seagrass, jo, seagrass je tady a půjdeme i rovnou trošičku rozmnožit, protože aspoň trošičku jich tam budeme víc mít, takže podle mě to bude celkem v cajku, kolik jich tady máme. Ty kráso, těch mrňousů, kámo, těch mrňousů tady, to je hustý, jak jich tady je tolik, tak nice. Jinak tady máme teda právě tyhle ty skuty, jak oni se právě jakoby, jak to říct, oni se, jak to dostali právě z toho vajíčka, tak oni automaticky právě vždycky zničejí právě nějakou tu skořápku, z toho dostaneme právě ten skute. Jinak čuš na to, už to tady krásně aspoň takhle hezky, no, zakopávají ty vajíčka, tady koukám, máme, další maminu, sorry. To začalo docela dost šíleně jako rychle kopat, no zajímavý. No, já je tady radši nechám, jo, vidíte, že jsou taky trošičku teďko nervní, když jsem tam u nich byl a teda aspoň mám teda nějakou další tu no, želví, no, schránku, nevím, jak to mám reálně jako popsat, prostě želví schránka asi, no. Nevadí, hele, skuté, hodím to tady zpátky teda do tohohle. Jinak podívám se, jestli se už to vypálilo, samozřejmě vypálilo. Takže, mám jich 8. Já jich teda opravdu reálně potřeboval vlastně, jo, 8, tak úplně ideálně to vyšlo. Potřebuju teda jen ten sulfur dust a máme to vyřešený. Sulfur dust mám teda konkrétně u sebe teďko 4x, takže to je celkem málo, potřebujeme toho víc. No a pojďme to vykraftit, takže takhle hezky do rohů. A rovnou to tam dám takhle teda jako 2x, aby to tam bylo vyřešený. Raz, dva a vlastně tyhle ty seed bricky a je to nice! Jak to vypadá? Ukaž, počkej, pravý tlačítko. Hezky na zádech, takže můžeme konečně asi nejspíš dejchat pod vodou, takže by to mohlo být fajn. Jinak flowing, no, tam je. Možná tím pádem, jakože když nemáme na sobě ani tu helmu, tak to potom ten flowing jako nefunguje, no, ale těžko říct. Nicméně tohoto teda můžu sem takhle dát a ono se to automaticky naplní a můžete si všimnout, že to, co jsem tam teďko doposavač měl, tak je fakt málo. To je docela smutný. Teda jako fakt. To je fakt šílený, jako to jsem vážně reálně nečekal, že takhle tolik, co tam bylo, bude tak málo. No nevadí, takže rovnou to tam teda asi nechám, protože aspoň to tam rovnou se může od toho takhle neustále teda jako spát do toho, takže to takhle reálně jako nechám. A v tu chvíli já teda potřebuji vytvořit ještě nějaký ten stroj, který by mi automaticky vytvářel teda tu energii, abych nemusel mít furt nastát ten pitiful generátor, aby jsme když tak z toho hydrogenu to mohli vytvářet. Takže, gas burning generátor se dělá z elektronik separátorů. Wow!
Jo, to je tohle věcička, to byla docela těžká, co? Že nebo nebyla, já teďko nevím, potřebuji na to docela, no, nej to zase tak těžký, ale potřebuji na to hodně těch bronzových ingotů, i těch Konstantin ingotů vlastně ve finále. Takže no, no, to by nemělo být snad těžký. A co dalšího? Co tam jako ještě ráně na to bylo? Vlastně, ještě jako Pitiful generátor, jasně, čtyřikrát, no tak to je taky úžasný, jako to si budem. A bronzový blok. Jo, to chceš, kámo, no, takže, uvidíme se za půl hodiny, musím to jít lidi nějaký kraftit, to bude radíl. Nech si jakože můžeš všude všimnout, už mi fakt jako reálně chybí jen ten bronzový blok, takže už jenom vezmu bronzový ingoty, vezmu si jich teď hezky 9, teď si to rovnou můžu tak dát dohromady, je to hotový a už to je hotový, tykrát jsem musím říct, že mi to docela dost jakože zabralo, ale zase na jednu stranu vytvořil jsem si aspoň zase jako další ty, jakoby a ingoty prostě za zásoby, takže máme to aspoň jakoby, že se o to nemusíme jako reálně starat. Já jsem na to zapomněl to vycraftit, že jo, demencem. Takže aspoň to máme takhle jako předdělaný, jsem za to jako reálně rád, aspoň nemusím takhle potom se to nějak jako hrotit, takže to bude fajn. A ok, gas burning generator, lidi, kámo, mám to. Takže teď jsem osobně teda fakt reálně zvědavý, co to, jak to reálně bude fungovat. Zkusím to dát možná vedle toho a jak to bude reálně fungovat, no tak to nefunguje vůbec co tu chvíli teda momentálně, takže co takhle dá ten kabel tady, ale přemýšlím, já jsem to chtěl spíš dát tady takhle nahoru, takže asi takhle to teda fungovat nebude, no tak počkej, tak to musíme teda reálně udělat nějak jako jinak, tak teda já toho takhle seberu a zkusím, že bych to dal takhle. Teď se do toho teda žádná energie nedává, protože ona tam nejspíš na začátek musí být nějaká energie, aby to teda reálně něco vytvářelo, předpokládám. Takže, ještě to dám vedle, dáme to takhle, zkusím to propojit, aha, takhle to nepropojím, dobře, takže možná to musí být, jo, to musí být přesně propojený takhle. Tím pádem by se tam teda možná nějaká ta energie mohla dávat, ale žádná se tam nedá. Ono to možná právě, že bude vytvářet tu energii, než ji tam musím rovnou dávat, tak počkej, tak to je jako těžko říct teďko, teď jako fakt se v tom teda moc reálně nevyznám, takže uvidíme, jak to reálně teďko bude fungovat, já teda musím teda sebrat ty kabely, protože se mi budou hodit a zkusím udělat to, že bych takhle teda to takhle teda napojil, možná mi bude jeden, tak jo, tak jeden kabel mi teda zrovna jako ne, že nechybí, ale počkej, já ten generátor možná hodím jinak ještě, abych sem teda nemusel ještě vytvářet ty kabely, tak hodím to takhle. Ne, úplně jinak, já to musím otočit, protože to musí jít do té zelený, že jo. Takže, op, jo, hele, vidíte sami, ale no, vidíte sami, že jsem, počkej, tak, nebo ještě jinak. Kde mám nějaký bucket? Bucket mám tady, že jo, tak já si rychlosti vezmu bucket a mám takovej dojem, že kdybych vzal pomocí toho bucketu právě ten hydrogen, nebo co to je, vlastně tady ta věcička, naplní se to tam? Já třeba nevím, jako v čem mám jako storovat ten hydrogen, počkej, když tam napíšeme, hydro, tak ještě je napsáno, že hydrogen v tom může být, keramik liquid hydrogen, ale to je liquid hydrogen, tak do čeho bych mohl dát hydrogen? Fluid tank, no to je creative, to asi těžko, že jo, tak teď já fakt nevím. Jak mám lidi přetvořit hydrogen, abych ho mohl do ně... Možná mě napadlo. Počkej, nejsou tady přímo nějaký, jakože ještě nějaký ty trubky, které můžou jako na tu tekutinu? No, logistical transform, items anebo blocks. Já to možná zkusím, jestli právě tam nepotřebujeme právě tady tohle ten kabel, který by to právě mohl takhle jako přendavat a to by možná fungovat mohlo. Schválně. Aha. Ne. Tak teď jsem fakt jako úplně totálně mimo, protože já teďko reálně nevím, jako co, jako jak to mám jako reálně propojit, protože fakt teďko nevím. To mě přijde teda trošičku jakový, počkej, transporter config, potom left, ne, to ne, to ne, output. Taky ne. Hele, tak teda, abych se přiznal, tak teď nevím, jak to mám teda propojit, aby to teda fakt ten hydrogen šel tady do tohohle a mohli bychom pokračovat dál, jo. To se fakt teď přiznám, že nevím, co teď, jo. Jenom nějak to teda bude muset prostě napojit nebo nějak tam do toho dát ten hydrogen, aby se to fakt potom jako točilo do kolečka a jel to furt dál, jo, ale nevím. To budeme se nějak vyřešit.
Tak či tak, když jsme tohoto vytvořili, tak teda bohužel nic se mi tady jako dál nepodemklo. Bohužel asi nejspíš budu se fakt udělat tohle golem summonera, abych mohl pokračovat dál. Takže mě potřebu potom ještě teda jako molten ingoty, irony. Čtyři bloky, ty kráso, potom budu muset ještě potom tady jako udělat, teda jako iron je fakt jako hodně těžký, tady jako reálně jako nahrabat, mám teda jako momentálně teda jako jenom 13 těch písů, jo, takže to je fakt jako těžký, takže teďko mám jako další jako tyhle ty malinkatý, no, klastry, to je fakt jako, no, ty chunky, fakt je to náročný, takže já doufám, že třeba do příště, možná, uvidíme, doufejme, uvidíme, jak to ještě dopadne. Tak či tak, já bych tady lidi dneska ukončil, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud máte like, dneska byl fakt jako elektrický díl, jako co si budem, ale příště, pokud se mi to podaří tady rozjet, tak půjdeme teda samozřejmě už někam konečně dál, anebo si vytvoříme golema a budeme dělat ještě tyhle ty věcičky a potom půjdeme teda konečně někam dál. Fakt jsem na to zvědavej, uvidíme se příště a zatím, čus.